Dobrý den, Lenka Procházková. Já jdu do podatelny s otevřeným dopisem pro pana premiéra Viktora Orbána. Vydržte mi chviličku. Procházková jste říkala? Ano. Jo. Momentík. Si přečteme kopii, která je podepsaná. Takže dobrý den, milí přátelé. Právě jsem zažila velmi zvláštní situaci u dveří maďarské ambasády. Já jsem totiž přes víkend napsala dopis premiérovi Maďarska, panu Viktoru Orbánovi. Skonzultovala jsem ten otevřený dopis ještě s kamarádem Honzou Schneiderem. On mi tam opravil dvě slova. A pak jsme ten dopis dali přeložit do maďarštiny. První člověk, který ho měl překládat, byl rodilý Maďar. A říkal Honzovi Schneiderovi, prosím tě, takhle my Maďaři vůbec nemluvíme. A Jan Schneider mu vysvětlil, víš, to je slavnostní dopis. To je dopis, kterým děkujeme panu Orbánovi za statečnost. No a teprve druhý překladatel pochopil, že je to slavnostní dopis a přeložil nám ho. Takže v češtině i v maďarštině s podpisem mým a Jana Schneidera jsem dneska šla v doprovodu Honzy Dolence ke dveřím maďarské ambasády v úředních hodinách. Oni mají do půl páté a my jsme tam byli v půl třetí. Zazvonila jsem a ozval se dotaz, jako kdo je, tak jsem se slušně představila. Řekla jsem, že nesu otevřený dopis pro pana premiéra Viktora Orbána a že bych ho ráda předala. Po chvilce mi ten ženský hlas v češtině řekl, že jestli bych se nezlobila, ale abych to hodila do schránky. A já jsem říkala, ne, já bych chtěla razítko o potvrzení. A po chvilce mi bylo řečeno, že to mám hodit do schránky, anebo se objednat telefonicky a přijít jindy. Tak jsem to hodila do schránky, protože samozřejmě mám kopii, a máme to natočeno, že jsme tam byli. A pak jsem přemýšlela o tom, proč mě nepřijali, protože já jsem byla v diplomacii 5 let a vím, že veškeré dopisy, které přinese někdo oficiálně, tak musí být oficiálně přebrány a dokonce o tom je zápis. To je protokol diplomatický. Tak mě napadlo, že ti zaměstnanci ambasády asi měli strach, že ten dopis bude urážet Maďarsko a chtěli se možná vyhnout nepříjemné situaci, kdy jim někdo do očí bude něco říkat. A nebo druhá varianta je, že to byli lidé, kteří nepracují rádi pro Viktora Orbána. Ale je to jedno, protože ono se to k němu určitě dostane. Navíc to mám naskenované. A teď dovolte, nejdřív vám ukážu, že ten dopis, kopii tady mám. Je tam podpis můj i Honzy Schneidera. A teď vám přečtu ten text. Otevřený dopis. Vážený pane premiére Viktore Orbáne, děkujeme vám za vaše nedávné vystoupení v Evropském parlamentu, které vrátilo mnoha občanům České republiky naději, že velké válce, která by ničivě dopadla na Evropu, lze zabránit. Účinkem vašeho statečného projevu
se mediální manipulace, která v posledních letech pokřivuje mysl lidí a vnucuje jim jediné správné vnímání skutečnosti, roztrhla jako zvetšelá opona a rázem se vyjevila skutečná pravda. V češtině souvisí pojem skutečnost se slovem skutek. Vaše evangelijní nápověda podle skutků poznáte je, podepřená argumenty, sice u řady europoslanců vyvolala nenávistné reakce, neboť potrefené husy nejvíc kejhají, ale mnozí lidé, kteří ve svých domovech sledovali záznam vašeho projevu na internetu, se cítili být osvobozeni z pozice rukojmí. Pouštěli si váš osvobozující projev i vaše reagování na nesoudné urážky znovu a znovu a posílali odkaz na záznam svým přátelům a příbuzným. A tak se v několika málo dnech dobrá zvěst šířila nejenom prostorem naší země, ale celou Evropou a rozklenula se nad kontinentem jako duha. Ukládali jsme si ten záznam ze Štrasburku jako ceninu, nejen do databáze svých počítačů a mobilů, ale především do schránky své paměti. Neboť elektronické záznamy jsou křehké, ale vzpomínku chráněnou prožitkem nám žádný cenzor z duše nevymaže. Chvíle, kdy část europoslanců tleskala ve stoje vaší odvaze, s níž jste hájil práva evropských národů na suverenitu a na důstojný život v míru, vtáhli i nás, diváky, roztroušené v čase a prostoru, do vámi vytvořeného společenství lidí spřízněných volbou. I kdyby předsednictví Maďarska v Radě Evropské unie nenaplnilo očekávání lidí, kteří touží po rychlých změnách, výzva k osobní volbě a statečnosti každého z nás byla veřejně učiněna. Teď už záleží na každém, kterého vaše slova osvobodila z letargie, aby své nově probuzené naději dal energii vlastních činů. Tento otevřený dopis mohl být jistě i mnohem stručnější. Stačilo napsat: děkujeme, pane premiére Maďarské republiky, že jste občanům evropských národů ozřejmil, že pokud odhodlaně nenavážou na odkaz předků a přeruší ten koloběh, stanou se už jejich děti nevolníky ve vlastní zemi. S úctou Lenka Procházková, spisovatelka, signatářka Charty 77, Jan Schneider, bezpečnostní analytik, signatář Charty 77. Vzhledem k naléhavosti času má tento otevřený dopis zatím jen podpisy jeho autorů. Jména dalších signatářů, českých občanů, kteří se s textem ztotožní, budeme shromažďovat elektronicky a pak vám je odešleme prostřednictvím velvyslanectví Maďarské republiky v České republice. Z Praze 21. října 2024. Takže teď jste slyšeli text toho dopisu a já vám na kameru ukážu, jak tento slavnostní text vypadá v maďarštině. Já myslím, že si nepočtete moc, ale vidíte, že je to trošku delší.
že maďarština je asi trošku delší. Ono se říká, že čeština při překladech je vždycky kratší než ten druhý jazyk. A představuju si, že v této chvíli už zaměstnanci ambasády, tady kousek za náma, v ulici pod hradbami, přišli do té schránky a vyndali ve velké obálce ten dopis v češtině a v maďarštině. A místo výhrůžek tam si přečetli slova díků a říkají si, tak to je škoda, že jsme to oficiálně nepřevzali. Ale díky internetu se to doví každý, kdo umí pátrat, každý hledač. Takže milí přátelé, ta elektronická petice, až jí budeme mít tu adresu, tak ji dám na Novou republiku a připojíme ji i tady na Raptor, abyste si mohli elektronicky také, abyste mohli připojit i svůj podpis. Také tam bude odkaz na projev Viktora Orbána a na to, jak ho grilovali v Evropském parlamentu, protože je to dohromady skoro 3 hodiny, ale udělejte si ten čas, kdo to ještě neviděl. Je to překládané do češtiny a opravdu je to vypovídající o této době. Tak zatím, nashledanou.